Tak děti, po dvou letech došlo k tomu, ke kýženému okamžiku, kdy se tady zase třpití krásná čistá voda. A je to tedy příležitost k tomu, abychom skutečně to, že tady takto krásná voda je, abychom tu přivítali samozřejmě také své naše hosty, protože jsou to lidi, kteří se také podíleli na tom, že vy vlastně od zítřka budete moci bazén plně využívat. Dovolte, abych vám představila a přivítala u nás ve škole paní starostku, paní inženýrku Marii Kouselíkovou. Dál bych poprosila, aby sice vypadá tak jako zraněně, ale on je taky jinak sportovec. A pan doktor Balatka, který je radní pro Prahu, že pro školství. A pak tady máme paní inženýrku Volkovou, to je ta paní, už se vám ji jednou představovala, jestli si vzpomenete na konci dubna. To je ta paní, která v podstatě má vždycky přehled o tom, co se kde dělá, jaká stavba se dělá, takže taky pro ní potlesk. Pak tady, abychom takto hezky pokračovali, máme tady zástupce naše spřízněné školy. Není to škola základní, je to gymnázium, to naše nejbližší, a řada z vás tam potom pokračuje a také řada z našich žáků tam teď studuje. A je to paní ředitelka Zdeňka Hamhartelová. Pane Balacka, vy stojíte v kamere, jděte do čela. No a jestli se nepletu, mám tady ještě paní Jirku Kubíkovou, to je naše členka naší školské rady. No a pak tady máme dva hochy, na které se těšíte. A všichni víte, kdo to jsou. Je to Honza Kuf, náš bývalý žák. A také musím říct, že to je taky bývalý student Gymnázia Arabská, takže vlastně to propojení je skutečně perfektní. A určitě víte, že Honza Kuf je jednak byl vzorný žák a jednak teda taky je vlastně juniorský vícemistr Evropy v moderním pětiboji. Tak velký potlesk. No a pak tady máme hosta, na kterého jste se všichni těšili. A on nám to slíbil na konci dubna, když jsme otevírali hřiště, že přijde. Slíbil tedy, že bude plavat tenkrát. No, ale plavky s nemám. Ne, že by je zapomněl, ale protože je po nějakém úrazu a ty svaly si musí šetřit a regenerovat, aby zase vyhrával medaile, a je to náš olympijský medailista David Svoboda. No a protože taková událost je vždycky nějaká slavnost, tak a ke slavnosti patří nějaké krátké vystoupení, prosím malé děti, aby přišly, protože teď k nám přiletěli nějací medvíci, nebo jsou to včeličky, já nevím. Tak prosím, pojďte sem dopředu. Thank you.
nebe padají, ťuky, ťuky dělají. Prší, prší stále více, až je z toho píska nic. A už prše přestává, klid a ticho nastává. Thank you.
potles našim třetáčkům. Přiblížil se podzim a naši čmeláčkové asi odlétli někam do svých skulinek. Děkujeme moc, děti, byli jste výborné. A teď já přijít na řadu naše Aquabella, ale ta nám onemocněla. My tu máme dneska samé nemocné, tak bohužel Klárka Budínová nemůže dneska vám předvést svoje umění, ale nicméně teď přijde to, k čemu vlastně ten bazén máme, a to přijdou závody. A bude několik rozplaveb a já bych poprosila moc pana učitele Nedomo, protože já to neumím. Pan učitel Nedoma to zvládne, umí to. A máme tady, no, to totiž nebude jen tak. Já předám mikrofon panu učiteli Nedumovi, aby vám to okomentoval. Já se tady sednu asi tak. Jardo, bude se pouštět Champions, nebo nebude? Já tady vám sednu a kde zádu. Začněte teďko, jo. Takže dovolte, abych vám představil naše aktéry, kteří budou plavat. Já jsem poprosil pana Svobodu, aby to odstartoval. Takže na první dráze, první rozplavbě, bude plavat Andrea Musilová ze 6. C. Je to pětibojařka Dukly Praha. Na druhé dráze poplave paní učitelka Karolina Čurdová. Druhá plavkyně SK Motorrad. A ve třetí dráze s nimi poplave Lukáš Marek, bývalý plavec Dukly. Poplave se volným způsobem, to znamená trolem, a poplavou se čtyři bazény. Takže já předávám slovo našemu startérovi, našemu hostu, panu Davidu Svobodovi. Připravte se na bloky, na místa. Takže závod nám skončil a myslím si, že vítězem se stali všichni tři borci, kteří doplavali až do konce zdárně. Mohli jste vidět vytříbenou techniku volného způsobu. Tak, to byla první rozplavba. Gratulujeme. A máme tady druhou rozplavbu. Druhá rozplavbě poplavou. V první dráze Daniela Vítková, bývalá plavkyně SK Motorrad Praha. V druhé dráze poplave náš bývalý žák a pětibojař Dukly Praha Petr Cibulka. V třetí dráze poplave opět náš bývalý žák a juniorský vícemistr Evropy Honza Kuf. A ve čtvrté dráze poplave Petra Vítková, plavkyně Motorradu Praha. Připravte se.
a bloky. Na místa. Tak Honza začal hodně volně, taky jak to tak znám. Pepa, nebojte se ke mně. Laurinko. Laura, odpojte se. Poslání, kdo to bude? Takže opět děkuji našim aktérům, vítězové jsou opět všichni čtyři. Měli jste možnost zase vidět to nejlepší Slavání, co se vůbec vidět dá ve volném způsobu. Takže prosím zase ještě o potles pro naše dvorce. Taky byste chtěli také umět plavat, jo? Tak se musíte snažit. No, já teď předám, děkujeme moc plavcům, jste skvělí. Děkujeme i Honzovi, že se odvážil skočit do bazénu, ve kterém kdysi plavával. A já bych teďko poprosila hosty, a především předám slovo paní starostce, která se vás asi zeptá na něco. Tak já vás všechny zdravím. Krásný počasí se podařilo. Tak co, tak jak se vám to líbilo, to plavání? A jaká byla voda, kde jsou plavci? Plavci už odešli, takže nám neřeknou, jaká byla voda. Prý super, říká Honza Kup, tak doufám, že super. Musím říct, že ten bazén je starší než všichni ti plavci, co tady plavali i co neplavali, i než David Svoboda. Ale bazény ty nepodléhají věku lidí, takže já si myslím, že ten bazén vydrží ještě dlouhý léta, tak je opravený a že si určitě budete užívat a budete si chodit plavat. A já přeju tomu bazénu, aby se mu dařilo, abyste se v něm neutopili a aby se vám něm dobře plavalo. A paní ředitelce přeju, aby dobře zahájila školní rok, jakože zahájila. A vám všem přeju hodně úspěchu, ať se vám ve škole daří, ať máte sami dobrý známky a ať se vám letošní rok vydaří. A určitě s tím bazénem to bude lepší, než kdyby bazén nebyl. Tak hodně štěstí. Tak, a teď přichází ten velký okamžik, protože když se něco zahajuje, tak se musí vždycky přestřihnout páska, aby teda ta věc byla dobře pokřtěna. Takže já bych moc prosila hosty, paní starostku, koho tady máme, pana radního, Davida Svobodu, a poprosím, Honza se převlíká, tak to asi uděláme bez Honzy, poprosím paní ředitelku Hamhalterovou. Paní ředitelko Hamhalterovo, aby si taky dostane nůžky a buďte tak hodní. Takže se připravit, nebudeme skákat do bazénu a řekneme 3, 2, 1, střih. Otevřený. Takže hezky se ho užijte, je krásná teplá voda, určitě by vám to plavci řekli, kdo si tam sáhne prstíčkem, tak vidí, že je teplá.
takže se ho užijte a ať nám všem slouží k radosti a ku prospěchu. Děkuji moc krát, bylo to bezvadné, děkuji všem hostům a mějte se hezky.